Takže Lukáš Vejvara přemalou chvíli nezvládl první kolo tady na ITF turnaji ve Vřičanech, když podlehl ve třech setech rakouskému hráči Pascalovi Brunerovi v poměru 3-6, 6-3, 3-6. Tak Lukáši, jak jste viděl to utkání? Tak myslím si, že to bylo lepší než včera, ale nevím, špatně jsem vstoupil do zápasu, pak mi to trochu dal zadarmo, že jsem se vrátil, ale ten první set nebyl nic moc, byl nějak nervózní ode mě, ale druhý set zase naopak jsem se jako uvolnil, hrál jsem docela slušně a třetí set bohužel na začátku hned jsem si prohrál tak blbě servis a pak už jsem jako nedokázal breaknout zpátek, no, i když jsem šance měl, ale... Co podle vás rozhodlo dneska? Asi nevím, co rozhodlo. Prostě on hrál docela nepříjemně. Chodil tam tak jako, že nehraje, ale pak vždycky to tam vypálil docela občas, takže jako nevím, co rozhodlo. Překvapil vás něčím soupeř dneska? Tak, jako by já ho moc neznal, viděl jsem jenom minulý týden v Milovicích, tam moc nehrál a tady překvapil mě jenom, že hraje tak zvláštně, no, nepříjemně hrál, měl dobrý čop určitě teda a tak byl takový uvolněný u toho, tak nevím, nepřekvapil nějak jako něčím úplně extra. Tak jo, díky a přeju vám hodně štěstí.